Tak Lost Kanta je frika. Tak mě to lákalo, ty piče, tak mě to lákalo. Dobrý, jdu se na dílku. On ti chceš vyjá trošku, jo, buď zvedne. To se mu ještě líbilo. Nestám, jak si dolů, po zeplaně. Já nemám matro. Prci jde. Tady před náma. Jenom dostáme 82 ten skin, co hraju já. Před baráku? Mil za 100. Ještě jeden. To baráku u mě. Mě jedno. To jsou češi prostě. Vás je u mě, já si ho fajtí. A? Češi no, on zasázat. Ty pičo, Excalibur zlatý, no tak si pačka. Má to tady beganáře. První ra, první ven. Nice, ty pičo, tak to byla nádherná nadívka tohle. Máš to v title, ten bit. Nadívka v podobě klule z Čechů. Co? Musíš lutit ten jejich kámoš. To na kopze low. 31 vibe ode mě. 120. Já jsem dostal SMGčka insta minus kilo. Jaký čurák nám, že má 120 za tebou. Už to jsem bral. Jedu se. Je do něj, buď banná. Mám crack prci u tebe, bílej. Takže budu zvedla do něho. Vyberem. Já mám zase hezky 4 zbraně, vole. Jsem zvaně weapon specialist. Otočím to za free a party time. No. 60. Ale minimálně 20, jo? Další vlevo. Jak se to mysnul do píči. Je to prdele. Kámo, dobrý vy... Oh! 66. Crack. Crack light, true light. Bylo to, že se třeba jít jeden dostal. To je full trail na tebe. A to vidím. Jako to zase ne, všichni fajtí někoho jinýho, ale já zase beru. Ne, my fajtíme dvěho tam. Dobrý, já už dávám rož. To je potřeba dát finish. Tak. Tady pecera, spadl. Jo, a tady to gladil. Já potřebuji toho svýho, vole. Najdi. Dobrý, já jsem po teda verci pomalu, jsem pár vteřin, vydrž ještě. Zkusím si lokaci, jsem si najít na fajtění. Ha, Virgin, get the fuck out, vola. To dva minus. Kde je to piči? Jeden z bajt. Čuráku, ty čuráku. O, oh, Virgin Darty, vole, my může cucat gulsy, vole, že jo? Virgin Maro, vole. Dostal, vole, dostal. Mám, no. Nemám. To je full beast. Je. Full beast! Zvedejte vedlo, podle se na zónu. Puste, pojď sem. Dostal z něj. Musím přepíšet gamu, vole. Ještě kámo vypud. Kámo, a dost už vala. A teda kam bu... A jsem zabučel. Bu. No jsem nachal jedna, kámo.
Před náma. To nemluvuj. To je zápisky. Nevím, 120. To je další. Jdeme vidět. To je malé. Jako to se dobře motaj, no. To se fakt hodí malé, na to se motaj. Tu. Ale. Ale to šim, to vylejzruju, že jo? Alla. No piči, já jsem bůh. Ty jsi kam startil týpek? Tam je, na modrém to nebyla. To je zakužel, ty prdela. A jsi celka na zaplé arény. Kalaš, takový lávej. Hej. Bro, vidíte, vole, to zmrdá? Je, do piče, vole. Ne, kempy, že jo. Kaliar se od piča. Prosím. Tam je v zazonu, před tebou vylete. Je tam? Jo. Ty jsi mi to tak nalákal, ale bys tak tady někde, vole. No, kde je, já tam busy. Ale počkej. Ale. To se stane? Ty kurde, nejrvám na bude. Pojď sa. Kámo, kde byl, ty píčo? Já nevím, já se tam pak potkáš, tam krauče. We'll be right back.